Pěkně vás všechny vítám na dnešních bohoslužbách 4. adventní neděle. Dnes budou obohacené o divadlo, které zahrají děti. A vítám vás slovem Pána Ježíše Krista, které zapsal evangelista Jan. Hle, stojím přede dveřmi a kluču, kdo zaslechne můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet. A on se mnou. A. Posaďte se, prosím. Budete zpívat první sloku a poslední sloku z písně Všichni věrní křesťané 456, pokud máte zpěvník, ale uvidíte text tady dopředu. První a devátou. Hospodine, nebeský Otče a svatý Bože, jsi věrný ve svých zaslíbeních, ve své lásce, nedostižný ve své dobrotě a své milosrdenství, nepřekonatelný ve všem, co jsi. Zhlížíme k tobě s nadějí a prosíme, dávej nám svoji radost a svůj pokoj. Svou láskou a svým milosrdenstvím buď při nás, abychom mohli žít s tebou a pro tebe. Čistě a proměňuj, prosíme, naše srdce, aby byla otevřena pro tebe, pro evangelium, pro vánoční zvěst. Oslav se, prosíme, oslav své svaté jméno mezi nás i v tuto chvíli, skrze svědectví dětí. Prosíme, abychom uměli poznávat tvé království všude, kam přicházíš. Amen. Posaďte se, prosím. Prorok Izajáš prorokoval mnoho let předtím, než se Ježíš narodil. Jedno z těch jeho proroctví Izajáši v 9. kapitole říká: lid, který chodí v temnotách, uvidí veliké světlo.
Nad těmi, kdo sídlí v zemi šeré smrti, se rozzáří světlo. Neboť se nám narodí dítě, bude nám dán syn, na jehož rameni spočine vláda. A bude mu dáno jméno divoplný rádce, božský bohatýr, otec věčnosti a kníže pokoji. Jeho vladařství se rozšíří a nekonečný pokoj spočine na Davidově trůně a na jeho království. Upevní a podepřeje právem a spravedlností od toho času až na věky. To vše učiní horlivost Hospodina. To bylo čtení a po Vánocích o tom, co se splnilo a jak se to splnilo, teď uvidíme divadlo. Budeme mezi jednotlivými scénami zpívat, můžete se přidat dětem, slova zase uvidíte tady. UFO2, hlaste se. Co se děje? Zvláštní světelné úkazy 445 stupňů severní eklipsa. Delta 2-3. No jo, zvláštní, opravdu zvláštní. Provádím analýzu spektrálního skenování světelného spektra. Všechny světelné barvy tohoto světa, budoucího i dnešního, neuvěřitelné koncentraci i rozmanitosti. Tak se na to podíváme trochu blíž. Co to? Ta světla zmizela. Ale podívej, tamhle, to je neskutečné. No jo, fakt? Opravdu, zvláštní. Nikdy bych si nepomyslel, že něco takového existuje. Už to tak bude, no opravdu. Logometr pravděpodobnosti udává číslo se 100 nulami za desetinou čárkou. Modrá planeta. Neuvěřitelně krásná. Na mou duši. Je to opravdu radost pohledět, je to jako z pohádky. A mělo by tam být i nějaká forma života. Reálně biologická. Ano, přesně tak. Nejenom umělá inteligence jako my. No tak na to se musíme podívat zblízka. Pojď. Čas,
Můj majetek už jste odhadli 10krát. Takhle ne každý může být oceněn jen jednou. Udělejte to podle adresy trvalého bydliště. Trvalé bydliště? Vznešený August je výborný nápad. Ale odpust. Ti lidé nemají žádné trvalé bydliště a většinou ani žádné přechodné. Beduíni, no to je hrůza. Nakonec, abych se vzdal svých daní. Queenie, co si o tom myslíte? Ale to je docela jednoduché. Nebudeme dělat soupisy podle trvalého bydliště, ale podle místa narození. Přirozeně, super nápad, Queenie. Ano, skvělý nápad výsosti. Uděláme to tak. Uděláme soupisy podle místa narození. Všichni se šli dát zapsat, každý do svého rodného města. Vypadá jako stěhování národů. Nasměruj si anteční na pánového muže a to ženu. A poslouchej, co říkají. Také Josef se vydal z Galileje, z města Nazareta do Judska, do města Davidova, které se nazývá Betlém, poněvadž byl z domu a rodu Davidova, aby se dal zapsat s Marií, která mu byla zasnoubena a čekala dítě. Ano, Marie, je to povinné, nedělají žádné výjimky. Těhotná nebo ne, máma své předpisy říkaly. A že prý to pochází z domu z čeledy Davidovi, může buď do Davidova města, anebo do vězení. Přitom ale nepovažují za Davidovo město Jeruzalém, ale Betlém. A já jim říkám, že jsem se tam sice ještě narodil, ale někdo z mojí rodiny už tam nebydlí. Ale co pořídíš? A pak mi řekl, že může svobodně vybrat, buď Betlém, anebo Hladomorna. Ale Josefe, do Betléma je to tak daleko, když to nezvládnu. Hlavu vzhůru, opři se o mě, vždyť máme ještě našeho oslíka. Ale co když se dítě narodí někde cestou? Víš přece, že jsem tě potkala. Právě to dítě mi Marie dodává největší odvahu. Duch na něj bude dávat pozor a na všechny jemu sloužící. Je to přece syn Boží, nebo ne? Řekl nám to přeci anděl. Dobré mocnosti jsou na naší straně, ale přesto se bojím zla. Marie, Boží světlo je silnější než moc temnoty. Určitě máš pravdu, Josefe. A jeho andělé nám budou pomoct. Přesně tak. Stejně ale bude cesta hodně namáhavá. Tak pojď, čudáčku, naložím na tebe naše zavazadlo. Můj biosken mi říká, že jsou to lidé, velmi inteligentní, ale nepropojeně samostatná forma života. No, to máš pravdu. Ale co je to ten divný šedivý dopravní prostředek? Zkus to projít normálně bioskenem. Jako můj technodekoder to taky nemůže nějak odhadnout, ale třeba to není technika, ale něco živého. Možná. A jak mu to říkali? O osel? Je docela komické. To teda. A ještě mě zajímá, co je to ten anděl. Co to máš pod anděl? Betlém
Když tam byli, naplnili se dny a přišla její hodina. Porodila svého prvorozeného syna, zavedla jej do klenek a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. Hele, řekni mi, co to s tou mladou ženou je. Vypadá to podivně, co? A takový... No, vypadá to, že se bude rozmnožovat. Jakým způsobem dělit? Myslíš, že se z ní oddělí samostatného života neschopný nový exemplář jejího druhu? Asi tomu tak bude. Jo. Jak to tak vypadá, budete už brzo rodit, mladá paní. Najděte si nějakou střechu nad hlavou. To je přesně to, o co jsme vás přišli požádat. Tady u nás to nejde. Jak se z vás mohla vydat na cestu v takovém stavu? Jsi napadlá na hlavu, když to na tebe může každou chvíli přijít. V takovém stavu ti žádnou postel dát nemůžu. Raději mi ani nevchod dovnitř. Zmizte odsud, nebo na vás pustí psy. Tak pojď, Marie. To je hrozné. To se nedá vydržet. Úplně mi zkomplikuje mikroprocesorový generátor. Ztrácím tlak kapaliny. Co se děje? No, nejspíš trpíš emocemi, pojedno. To je úplně velmi vzácné. Avšak může se to stát někdy při hyperidentifikaci. Už máme výraz i pro tohle. Samozřejmě, ale... Co ale? No, ty jelikož si... no, jak se to řekne? Vědecký, ano, přesně tak, vědecký aparát, tak si něčeho takového neschopný. A navíc z důvodu úspory energie mám tuto schopnost eliminovanou. Hele, jako nedělej si legraci. Vždyť víš, že se nám můžou na cizích planetách pocity projevit. Třeba při zkoumání tady ojediných událostí. No, to máš pravdu. A tyhle události jsou opravdu velmi neobvyklé. Třeba tahle ta osoba tady ještě před chvílí nebyla a najednou tady je. Jako kdyby spadla z nebe. Halo, vy dva, vy ale vypadáte, máte asi docela šrumec, že jo? To ano. Hele, vypni si odpůl, ty v téhle scéně ještě nevystupuješ. Mladý pane, nevím, co nám máte na mysli, ale my potřebujeme naléhavě nějaké ubytování. Všude je obsazeno, úplně všude. Můžete nám prosím nějak pomoci? Bohužel vám nemůžu poskytnout žádné odpovídající ubytování. Hlavně myslím pro tu paní a pro to dítě, co se každou chvíli narodí. Sami bydlíme v 1+1 a máme právě návštěvu. Ale tamhle vzadu máme stáj zvon. No moment. Stáj, to přece nejde. Možná tak pro ten šedivý dopravní prostředek, ale... Hele, pust mě, já řeknu tomu mužovi, co si myslím. No to teda ne, ty v téhle scéně nevystupuješ. Jsem ti to jednou říkal. Děkujeme mnohokrát, mladý pane. Počítám bude i od dobytka zahřát. A sláma, abychom si mohli lehnout a odpočinout si.
A v té krajině byli pastýři pod širým nebem. V noci se střídali v hlídkách u svého stáda. Náhle při nich stál boží anděl a boží sláva se rozzářila kolem nich. Zmocnila se jich veliká bázeň. Anděl jim řekl, nebojte se, hle zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus, Pán, v městě Davidovi. Tím, co jsem tam byl něco letělo. A tak to nebyl. Nejdentifikovatelný lítající objekt. Do peči, jsme odhaleni. Ale ne, oni mysleli tamhleto. Páni, zase to světlo. Zase je to tam a ne, takové ticho. Když to před chvilkou tu zvali ptáci a teď je opravdu ticho. Je to nějaké tajemné, kde jsou ovce. Všichni spí. S výjimkou mě, já nespím, já se bojím. Až nejedu, chci říct. Samozřejmě to nejedu. Půlročně spíš, Májo. Já se bojím, na nebi jsou takové zvláštní úkazy. A teď se zablízklo. Jo, tady jsou blesky. To vůbec není normální bouřka. To vůbec nejsou normální blesky. To není vůbec normální hromovití. Já to říkala, tamhle někdo je. Hej, pastýři, žádné záměny. Já jsem jen jeho pokorný služebník, Gabriel, ten, kterého se bojíte, mě k vám poslal. To je hrozné. Pomoc! Hele, Anděl, to je hezký. To je strašný, to snad ne. No tak, pastýři, jen vy jste statečnější než vy, silnější než medvědi a silnější než lišky. Hlavou vzhůru, nesu dobré zprávy z centra věčnosti ze samotného nebe. No tak, pastýři, vrchněte na mě. Jsem jenom malá ovce a to toho anděla nemám žádný strach. Vždyť je to jenom boží služebník a váš taky. Říkej mi, Gabriel, a oznamuji vám velikou radost. Všichni lidé se mají hrozně radost a vy budete první, kdo se to rodí. Co je to za radost? Narodil se Spasitel. Je to Kristus Pán. Konečně se narodil v Betlémě. Paráda, teď to všechno začne na novo. Co to říkáš, světelný úkaze, když se narodil Spasitel? Hej, tam. Jak jsem řekl, a vy jste první, kdo to ví, krom jeho rodičů. Nastane konec nespravedlnosti a trápení. Smrt i ďábel ztratí svoji moc. Na zemi bude pokoj. Spasitel se narodil. Ano, Máro, Spasitel se narodil. A ti já ohlašuji radost a naději pro všechny černé ovce tohoto světa. Stejně jako pro bílé ovce. A toto je znamení, po kterém pádejte a dozvíte se, že jsem mluvil pravdu. To dítě neleží v kolébce, ale ve žlabu na kameni pro dobytek. Leží tam zabalené v plenkách lidské dítě, jako jste vy. Najdete Ježíše a poznáte, že je to Kristus Pán. Jeho otcem je Bůh a bude i vaším otcem. A hned tu bylo s andělem množství nebeských zástupů a tak to chválili Boha. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi. Bůh v nich má zalíbení. Jakmile u nich anděle odešli do nebe, pastýři si řekli, pojďme až do Betléma a podívejme se na to, co se tam stalo, jak nám Bůh oznámil.
Ten anděl byl ale krásný. A ti pastýři, ti byli taky docela jiní než obvykle. Jakoby proměnění. Vůbec ne tak hrubý a bezcitný. A já jsem tu docela sám. Všichni se mohou jít podívat na Spasitele, jenom já jsem tu zakořeněný a nemůžu se ani pochopit. A teď z toho všeho ještě začínám rovnou a vidím věci, které neexistují. Co jste za? Promiň, vůbec jsme nechtěli být viděni, ale tady u fotba se uvolnil jeden šroubek. No, víš, my jsme z jiného světa a jenom teď potřebujeme provést takovou malou opravu a potřebujeme trochu tvojí biomasy. Co, prosím? Potřebuju vědět. Aha, prosím, nevím si se, na co vám bude, ale poslušte si. Větví mám dost, a když máme ty Vánoce... Vánoce? Co je na nich tak smutného? Víte, dneska je svatá noc. Spasitel se narodil v Betlémě a všichni tam šli, aby ho pozdravili. Jenom já jsem tu vrostlý do země a nehnu se z místa. Rozumím, jsi sice velmi vytrvalý, ale máš malý odpych. No, myslím, že spíš žádný odpych. Možná bychom mohli použít náš transmitter. No, to bychom mohli. Akorát už by si se nikdy nemohl vrátit na své místo. To bys zapustil kořeny u Spasitele. To bych rád, opravdu. No fakt, všechno ostatní je mi jedno. Jen kdybych ho jednou mohl vidět. To by se vzal všeho, co bylo, a začal bych nový život. No, tak když je to tak sklop listy a můžeme jít na to. Trochu tě posuneme zlato.
Spěchali tam, nalezli Marii i Josefa, i to děťátko položené do jeslí. Když je spatřili, pověděli, co jim bylo řečeno o tom dítěti. Všichni, kdo to slyšeli, úžasli nad tím, co pastýři vyprávěli. Ale Marie to všechno zachovávala v mysli a přemýšlela o tom. Josefe, Andrea. to byla ale zvláštní milost. Hned, co se narodil, objevili se tu pastýři a provolávali mu slávu, jako kdyby to byl spasitel světa. Taky tomu všemu úplně nerozumím, ale nebyla to krása, jak pastýři muzicírovali a ta hvězda nad naší stájí, pořád tam ještě je. A tahle palma, přísahal, když jsme se včera nebyla tu, jako tahle černá ovečka. Ale to je tak div, že to jsem. Ta už nikdy nechce být nikde jinde než u Ježíše. Všechno je to jako sen. Mohou stromy léta a přesto se teď cítím u Ježíše strašně pevně zakořeněný. Jsem tak rád, že vám budu moci dávat stín, až teď vyjde slunce a začne pálit, jestli můžu. Děkuji ti, milý strome. Vypadáš tak krásně, silně a zdravě. Asi celý zelený. A ty, ovečko, jsi opravdu zvláštní zvíř. A nejenom proto, že jsi celá černá. Máš pravdu, Josefe. Je to opravdu hezká ovečka. Vypadá to, jako kdyby rozuměla všemu, co si tady povídá. Já si myslím, že tady tomu rozumí víc, než my oba dohromady. Nejdřív ty problémy s ubytováním, a pak ten sedlák, jako by spadl z nebe. A pak ty pastýři, a to světlo. A to všechno, co říkali, to vůbec neznělo, jako kdyby mluvili, spíše jako kdyby zpívali. A celá tahle stáj měla tak zvláštní akustiku. Vypadá to trochu tak, jako kdyby vedle našeho známého světa existovala ještě nějaká další dimenze. Nějaká, která se vymyká všem pokusům o jasný propočet. Máte pravdu, je to dimenze Boha, kterého nepojme ani nebe a přesto se stal člověkem. Narodil se jako dítě z Marie Panny v Betlémě. Sdělil osud lidí na tomto planetu vesmíru zvaném Země, který je domovem lidí, z nichž Bůh skrze svého syna Ježíše udělal své děti.